500-korunový poplatek na svoz a likvidaci komunálního odpadu nebudou muset do budoucna platit všichni občané s trvalým pobytem v Chebu bez výjimky. Chebští radní schválili podmínky, za kterých lze poplatek prominout anebo snížit. Finanční odbor může zmírnit tvrdost této dopadu zákona a je možné několik úlev. Vyhodnotil už ty žádosti, které byly podávány. O prominutí poplatku tak nyní mohou požádat lidé, kteří celoročně pobývají v domovech důchodců a penzionech, v léčebnách dlouhodobě nemocných a sociálních ústavech, v nápravném zařízení nebo například na stážích či stipendijních pobytech v mimoevropských zemích. Vedle úplného prominutí lze zažádat také o snížení poplatku o 1/4, tedy na 375 korun. A to je v případech, když je někdo na vojně, v základní vojenské službě, nebo student vysoké školy a střední školy, tam je to omezeno vzdáleností. Tato úleva se vztahuje na vzdálenost minimálně 200 km a na posledním místě je i celoroční pobyt v evropských zemích s výjimkou příhraničních oblastí. Zase by to mělo být ve vzdálenosti větší než je 200 km. Uvedené výjimky nejsou součástí vyhlášky o poplatcích za svoz komunálního odpadu. Lidé, kteří podmínky pro snížení nebo prominutí poplatku splňují, tak musí podat písemnou žádost na odboru financí chebské radnice. Kdyby se stanovily úlevy přímo ve vyhlášce, tak by na ně měli lidé nárok a finanční odbor by musel zjišťovat, kdo na ně má nárok a nemá na to příslušné podklady. Musel by vyzývat, obesílat a to by bylo vlastně z druhé strany. Tak to, když přímo finanční odbor může na základě žádosti tuto výjimku poskytnout nebo tuto úlevu poskytnout, tak je to na základě došlých žádostí, což je několik desítek a v případě bezmála 30 tisíc lidí zjišťovat, kdo by měl nárok na tuto výjimku, by to bylo administrativně velmi náročné až neprůchodné. 500-korunový poplatek, případně jeho první splátku, musí všichni občané s trvalým pobytem v Chebu uhradit do konce května letošního roku.